Zapomeňte na drahé opravy protékajících střech a domů. Přinášíme revoluční průhledné lepidlo na vodní bázi, které zvládne každý, jednoduché na použití, ale s profesionálním výsledkem. Ať už řešíte zatékání střechy, protékající toaletu, prasklé dlaždice nebo vlhkost v podlaze, tento zázrak okamžitě a navždy vyřeší všechny problémy. Tento unikátní produkt vyvinul japonský stavební expert po 10 letech výzkumu. Už pomohl přes 100 000 japonským dřevostavbám. Vyšne za pouhé 3 minuty a nabízí neuvěřitelnou 50letou záruku proti průsakům. Po aplikaci je zcela neviditelné, nezanechává stopy, vytváří ochranný film proti korozi, plísním, vlhkosti i alkalickému prostředí. Ekologicky nezávadné, bez zápachu, vhodné na beton, cihly i zrezivělé kovy. Výjimečně odolné, odolá i ohni, nesmívá se, je protiskluzové a odolává extrémním teplotám. Sami si snadno opravíte střechu, okna, parapety, praskliny ve zdi nebo problémy s vodovodními trubkami v koupelně. Speciálně pro české domácnosti nyní nabízíme výroční akci, dnes poslední den, kdy prvních 100 zákazníků získá výjimečnou slevu. Zítra cena stoupá. Navíc nyní získáte 7denní zkušební verzi zdarma, pokud nebudete spokojeni, vrátíme vám celou částku. Neváhejte, zásoby mizí před očima.